Vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dnešního dvouhodinového pořadu, tentokrát s milým hostem, který je bezpečnostní expert, pan Jan Schneider. Pane Schneidere, dobrý večer, vítejte ve vysílání a děkuju, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer. Tak, než se dostaneme k dnešnímu povídání, tak já jenom pro naše posluchače zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Vážení a milí posluchači, posílejte SMS dotazy po celou dobu trvání našeho pořadu, no a po přestávce potom vám samozřejmě dáme prostor i pro vaše telefonické dotazy, na které se velice těšíme. Tak, já mám na vás první záležitost a tou, my jsme se totiž s panem Schneiderem, abyste věděli, trošičku před vysíláním bavili a pan Schneider má pro vás velice takovou zajímavou, jak říká, velice jedovatou zprávu. Tak na ten úvod já vás poprosím sdělit našim posluchačům, o co se jedná. Tak, vyšla ve sbírce zákonů, vyšlo oznámení, že Ausgerechnet k 21. srpnu bude vydána pamětní 100-korunová medaile Bezpečnostní informační služby, což je tedy událost, která zřejmě, a já doufám, že vyprovokuje mnoho vtipných reakcí a zase pozbudí toho umdlévajícího českého humoristického ducha, protože už se mi tak jako množí reakce na to, že to je 100 korunovka, to je málo, že to možná odpovídá jako té úrovni té bisky. Jiní zase říkají, že tam chybí na rubu vítězný profil generalisima Koudelky, nejlépe s Vavřínovým věncem, možná s loutnou v ruce Bůh suď. Je to věc taková nevídaná, neslýchaná. Ten Koudelka je čím dál oprsklejší. On to byl kdysi taková šedá myš v té bisce. Já jsem si ho ani v podstatě pořádně nikdy nevšiml. Já jsem teda na té centrále moc nebyl, ale jeho šéfa Jirku Langa jsem prostě pravidelně potkával, ale tohohle člověka jsem si nikdy nevšiml. Ale on nám prostě vyrost, dostal křídla, dostal medaily v Americe, teďka bude dělat vlastní medaile a já opravdu nevím, co si o tom myslet. Oni tam mají na tom biska má heslo jako poslouchej, koukej a mlč. Jo? Což je správný heslo pro tajnou službu. Ale on prostě z toho dělá opravdu kabaret, ten Koudelka. Jo? Takže prosím pěkně, nezanedbejte tuto informaci, nabrušte svůj ostrovtip a dejte vědět, co si o tom myslíte, protože to si myslím, jako, že je docela dobrý námět. Já si to myslím taktéž, ono je pravda, že u nás lidé nejsou moc, řekněme, takový odbojní nebo odbojoví, za to ale na druhou stranu se spíše přiklání k tomu vtipkování a k té, můžeme říct, i satyře. Takže já doufám, že se lidé u nás nenechají zahambit a určitě na to ty reakce budou. Tak, to bys říkal Heydrich, že jo? Národ smějící se bestí. Ano, ano, ano. A mě napadá vlastně ta 100 koruna, jestli to je tak jako cena informací, jestli to chtějí kupovat od lidí za tu stovku, jako s tou medailí, jestli to má být takový úplatek. Někdo říká, že prostě to mělo být v hodnotě 30 stříbrných jako odměna pro agenty. Nevím, rozhodně, jakože ta 100 korunová hodnota medaile, nevím, co na to numizmatici řeknou, ale prostě
pěkně, prosím, příjemnou zábavu přeju a teď pojďme k něčemu vážnější. Ano. Ale já jsem zase rád, že jsme začali takhle trošičku, i když hořce, humorně, protože my jsme tady v rádiu. Oni nám to i posluchači někdy vytýkají, že jsme až příliš moc vážní, tak já jsem rád, když se tu můžeme alespoň takhle, takhle částečně pobavit. Tak, pojďme se, protože těch informací, řekněme, v otázce bezpečnosti, jak zejména na té globální úrovni, teda je mnoho, tak pojďme se podívat teďkon přímo do Ruska jako první, protože Rusko hlásí, že se jim podařilo obklíčit ukrajinské vojáky, nebo dokončit blokádu, abych byl přesnější, ukrajinských vojsk v Kurské oblasti. A jsou toho tedy samozřejmě plná zejména oficiální ruská média. Dočetl jsem se ale okrajově tyhle ty informace i v německých médiích. A jenom pokud trošičku bodově to shrnu, tak ruská armáda v současné době, protože to je zpráva z dneška odpoledne, tak má ruská armáda má dvě ukrajinské skupiny v pick-upech, tedy měla zastavit. Potom měla zastavit nebo rozprášit nějaký zhluk ukrajinského vojenského personálu a techniky u pěti obcí. Měla odrazit šest útoků ukrajinských jednotek ve směru na menší vesnice, ukrajinské rezervace u dalších obcí měla tam nějak taktéž rozprášit, měla zajmout 18 ukrajinských vojáků a o tom psal i německý tedy tisk, že Ukrajinci měli ztratit v této jejich akci až na 2300 vojáků, mělo být zničeno kolem 37 tanků, 32 obrněných transportérů, 18 bojových vozidel pěchoty, 192 bojových obrněných vozidel, potom dalších něco přes 80 dalších nějakých militantních nebo vojenských vozidel, 4 samohybné děla a tak dále a tak dále. Tak, já se vás samozřejmě chci zeptat, jak vy vidíte tu situaci u toho Kursku a do jaké míry tedy se dá nějak vyhodnotit tahle ta situace, která tam tedy podle těch zpráv je. No, já nejsem voják, jako vojenský odborník, to si vždycky rád poslechnu prostě pány Števce, Kolera, nebo já nevím, kdo ještě se k tomu vyjadřuje všechno. Jo, pan Svatoš, jo, ten má nesmírně přesné informace. Ale já to spíš vemu jako z toho hlediska trošku zpravodajského. Ono tam je od začátku tohohle konfliktu zřejmý, že se tady prostě vede opravdu psychologická válka, kdy na západě oni se smějou a říkají ha, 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 Putin chtěl dojít ke kanálu La Manche a nepřešel prostě ani přes Dněpr. Jo? No, čili oni mu podsunou záměr, který on neměl a pak oni řeknou, že ho nedosáhl a vydávají vítězné skřeky. Takového důsledně zpravodajského hlediska je možný se na to podívat z druhé strany, co vlastně ten Putin vlastně chtěl, protože podle mě od začátku on to skutečně nazývá právem speciální vojenskou operací, protože chtěl s minimálními prostředky a minimálními škodami dát obranu těm, kteří byli vlastně od toho roku 2008 už vlastně, nebo nejpozději 2014 byli perzekvováni a vlastně
i OBSE konstatovalo, že tam byly prostě tisíce a tisíce mrtvých. Takže to si myslím, že vlastně bylo jeho účelem a že on vlastně ani nechtěl ty Ukrajince příliš znepřátelit si, protože ví, tuší dobře jako dobrý šachista, že nakonec mu ta obnova Ukrajiny prostě spadne na krk tomu Rusku, že ten Západ se prostě na ty Ukrajince vykašle, nejdřív je zneužije, vyždímá je prostě a ano. Pak když bude vidět, že z toho nic není, tak prostě odtáhnou a nechají to bejt. V podstatě tu zemi zničej podobně jako Irák a bude tam nebezpečí, že podobně jako v Iráku tam se prostě slili všichni ty teroristi, kteří tam dřív nebyli. Oni napadli Irák z důvodu, že tam jsou teroristi, ale oni tam nebyli. Saddam Hussein byl vždycky ostře proti Al-Kaidě a všem těmhle náboženským fundamentalistům. On byl prudce sekulární. Že jo? Čili to bylo přesně naopak. Oni napadli, že tam jsou teroristi, oni tam nebyli, ale když odtáhli, tak ty teroristi se tam stáhli ze všech koutů světa a udělali tam ten islámský stát. A tady by hrozilo na té Ukrajině něco podobného. Čili Rusové to budou chtě, nechtě muset zabezpečit. Kde na to vemou, Bůh ví, ale prostě budou to muset províst. Takže to je ta stránka psychologické války a teďka mě jde o to, nakolik oni o tom chystaném průniku věděli, protože oni opravdu jsou šachisti, ale jsou i bordeláři. Ano. A u toho Ruska je vždycky trošku problém to oddělit, protože oni vlastně i tu šlamastiku dokážou pak šachovou kombinací přeměnit ve velmi překvapivý zvrat. Takže nevím, jestli o tom věděli, o tom soustředění vojska si v době prostě toho nesmírně pokročilého satelitního průzkumu, to asi museli vědět, do jaký míry předpokládali ten průlom nebo ne, to nevím. Nicméně Kursk, víte, Rusové jsou hodně emocionální a u Kurska už se jim jednou jako zadařilo, někdo říká, že to byl vlastně s tím Stalingradem, že to byl zásadní zvrat druhé světové války, takže zrovna u Kurska se snažit porazit Rusy, myslím, to může si vymyslet jenom opravdu tupá hlava, která neví nic o dějinách, neví nic o těch Rusech a tak dál. Takže to nepokládám za šťastný a potom, jak jsem na to koukal, ono to vypadá, vy jste to už naznačil, že tam vzniká jakási kapsa, že to možná bude na základě takový taktický ústup a vlákání těch elitních jednotek, oni říkali, že tam Ukrajinci poslali jako velmi dobře vycvičené jednotky, takže jejich vlákání prostě do té pasti, která se pak uzavře a bude to něco jako u toho Stalingradu s tím Paulusem a jeho 6. armádou. Tohle to si myslím, že se prostě vyloučit nedá. Ať to vzniklo umyslně nebo neumyslně, ten konec podle mě může být tento. Nakonec to může jistým způsobem i přimět nebo dát takový zajímavý karty do rukou Zelenskýmu, který jestli prostě tam přijde o velmi dobrý jednotky, tak ho to může přimět k tomu, že prostě veme ten bílej kapesník do ruky a řekne, helejte, já už nemám prostě, co bych tam dal, jo. Čili ono to může znamenat dost překvapivě velký zvrat. Navíc je tam ten moment té elektrárny a ty plynové stanice. Ano. Jediný, kdo kdy vyhrožoval Evropě zastavením dodávek plynu, nikdy to nebyli Rusové. Ale zachycený, přímo zdokumentovaný i naším tiskem je ukrajinský premiér Jaceňuk, ano, který po uchvácení moci prostě vyhrožoval, že zastaví plyn do Evropy. Takže toto je potřeba si znovu zopakovat. Tenkrát, jak byla ta plynová krize, tuším 2009, jak tam měl Topolánek to žehlit, tak i naše blbé noviny psali, že Rusové zastavili export plynu do Evropy, což byla teda jako ukrutná lež, protože plynovod Jamal jel na 100%. Jo.
Takže těch lží Ano, kolem toho plynu je strašně moc. Navíc, ona je to strašně složitá disciplína, ta plynařina, protože tam jako se pletou dojmy a pojmy. Obchodní atomy plynový nejsou totožný s těma fyzickýma atomama, takže my ve skutečnosti místo toho třeba severského norského plynu, který jsme odebírali účetně, jsme dostávali fyzicky zase molekuly ruského plynu. Jo. Ano. Takže ono pak tohle to celý rozklíčovat, jak to nejde, je velmi složitý. Já zatím letím vidím v podstatě takovou tu pomstychtivost určitých bruselských kruhů, že ta pointa vlastní, ta špice je namířená proti Maďarsku a proti Orbánovi za to, co udělal, protože jeden ten fous plynovej a samozřejmě pak jde i o tu ropu, vede do Maďarska a Maďaři jsou velmi na tom závislí, vlastně na tom tranzitu přes Ukrajinu. Ano. Takže jim to může dost zkomplikovat život. A myslím si, že jde o to, že ta reakce je v podstatě adekvátní tomu, jak roste osobnost Orbána nejenom v Evropské unii, ale prostě celosvětově, protože ten člověk najednou prostě všechny zastínil. Já myslím, že v Evropě není nikdo tak významný teďka, jako je Orbán. A najednou oni jsou na to koukají, že jsou prostě 10. až 27. a prostě za tím Orbánem dlouho nic, pár kupek hnoje a pak je prostě ten slavný zbytek Evropské unie. A mezi tím samozřejmě za tím Orbánem závěsuje náš Babiš a ten Rakušan, že jo, a tam se v dálce se pochechtává Lepenka a další se zřejmě připravují k tomuhle, čili oni vystihli ten trend, když se někdo ptá prostě, co to ten Babiš proved, já myslím, že zavětřil velmi dobře, kudy ten vývoj Evropy půjde a tím, že se s tím Orbánem dal dohromady, tak vlastně tomu přiklonil tu možnost k větší pravděpodobnosti, že to opravdu ten vývoj tudy půjde. Proto si myslím možná, že hlavní smysl toho útoku v tom nebylo Kursko, nebyl prostě ten symbolika, nebylo nic, ale byla možná ta plynová stanice, protože jako ta energetika hraje naprosto podstatnou roli. Já jsem se naučil studovat ten plyn tenkrát, když jsem byl u bratinky v tom 96. roce, kdy se vlastně sjednávala ta dohoda o tom norském plynu. A viděl jsem, bral jsem hodiny u tehdejšího ředitele Transgazu, pana inženýra Tichého, který znal všechny ty důležitý plynový činitele v Černomyrdinem počínaje a viděl jsem prostě tu strašně zajímavou věc, že ty Rusové, když my jsme vlastně se vymanili z té strategické závislosti, to znamená, sjednali jsme zhruba čtvrtinovou dodávku norského plynu, což podle plynařů znamená, že kdyby ty tři čtvrtiny vypadly, tak my s tou čtvrtinou to stačíme temperovat ty domácnosti i fabriky, že prostě nezmrzneme, že přežijeme. Jo? Takže ten okamžik, jako ty Rusové nad náma ztratili ten bič té strategické závislosti a jak se zachovali, no udělali s náma plynovou smlouvu na 15 let, co nám záviděl celý plynový svět. Jo? Ano, takže ano. Ty Rusové ne, že by se mstili, ale naopak prostě se projevili jako velmi dobrý obchodníci, velmi spolehliví. No a to se samozřejmě někomu nelíbilo. Jo? Takže možná celá ta pointa je ta plynová stanice a kdo ví, jakou roli v tom hraje ta elektrárna, protože ty Ukrajinci skutečně po ní vystřelili, což smrdí prostě už opravdu vydíráním, že by zasmradili celou Evropu. Jim je to jedno, že by jim to spadlo na hlavu. Že? Ostatně oni tam mají už tu zeminu kontaminovanou tou používáním těch střel z toho ochuzeného uranu. Že? To vlastně bude zemědělsky nevyužitelný. Ano.
Takže asi tohle to bych řekl k tomu Kursku a že tam nastane ten obchvat a možná prostě, že to bude jako, byl to takový útok jako kamikadze, že se snažili prostě něco zasáhnout, něco rozbít a obětovali na to možná poslední síly. Možná to urychlí konec války. Já jsem četl, bohužel ten článek jsem si omylem zavřel, takže si nepamatuju jméno, ale vím, že to byl bývalý americký generál, který do médií se nechal slyšet, že na vlastně tady na ten Kursk Ukrajina nevyslala ani tak ukrajinský vojáky, jakože je tam spíš většina zahraničních vojáků, a to zejména z Polska, z Velké Británie, byli tam jmenováni hlavně i Francouzi, cizinecký legie, a potom ještě dalších pár jako v menším počtu zastoupených vojáků z dalších zemí. Do jaký míry může být tahleta, řekněme, informace reálná nebo realistická a může naznačovat, že Ukrajina je skutečně personálně, co se týče tedy armády, už vyprázdněná? No, tak podle toho, jak nahánějí ty Ukrajince po celé Evropě, to vypadá, že jako přebytek těch lidí opravdu nemají, jak rozšiřují to věkový spektrum těch rekrutů, to je další příznak. A to, co říkáte, skutečně odpovídá té nové linii Londýn-Varšava-Kyjev, kdy vlastně ty Francouzi a Němci jsou vlastně z toho centra evropského dění vytlačeni. Tato linie je bohužel teda jako fašistická, protože to navazuje na ty kruhy v Anglii, které byly vlastně, se projevovaly sympatie k Hitlerovi. Navazuje to na ty kruhy v Polsku, které ji vzpomínají ze slzou v oku na Pilsudskýho, který chtěl, a to jsou vlastně ty kruhy, které chtěli postavit Hitlerovi pomník za to, jak hezky teda podle jejich názoru se choval k Židům. A hezky, no, krutě, jo. No, a to tež vlastně, tu tež ozvěnu to má na té Ukrajině, kde podle dokumentace amerického časopisu Forward, která je k dispozici, já už jsem o tom několikrát psal, tak oni tam zdokumentovali ty města, kde jsou pojmenované ulice, postavené pomníky a tohle po těch válečných zločincích, kteří jsou vlastně i podle našeho vojenského historického ústavu stále zločinci. To znamená, že nejvyšší státní zástupce nekonal svoji povinnost a měl by v podstatě být odvolán, ne-li přímo trestně stíhán, protože podle prostě našich odborníků, ty, co se patří k Azovu a kteří se odvolávají, prostě navazují na Banderu a Šucheviče a další, ano, tak vlastně se dopouštějí trestného činu a nejvyšší státní zástupce nekonal. Takže to si myslím, že je právě, že dobře charakterizuje tohleto roli. No a pak třeba tady francouzský legie, no tak ty se nechají najmout kdykoliv, kamkoliv, že jo. A další prostě těch žoldáků po světě se poflakuje jako strašně moc. Tam bych to viděl jako job, ale ta osa Londýn, Varšava, Kyjev, ta bohužel teda z toho vyniká jako velice zřetelně. Dobře. Přejdeme teď k dalšímu tématu, a to je, řekněme, hodně velký zpravodajský oříšek, protože my se teď budeme bavit o plynovodech Nord Stream. My totiž tady máme úplnou novinku, která samozřejmě se objevuje i v oficiálním mainstreamovém tisku, opět zejména tom německém. Protože spolkový generální prokurátor obdržel v souvislosti tedy s těmi výbuchy Nord Streamu první zatykač. A
hledanou osobou, to, a teď to je strašně zajímavý, protože hledanou osobou je jeden Ukrajinec, který se má nacházet v Polsku, dařilo se mu tedy vyhýbat se zatčení a samozřejmě ale pozor, do tohoto, řekněme, vyšetřování nebo průběhu toho šetření tak stále není zapojeno Rusko, ačkoliv by logicky zapojeno být mělo. No a například podle informací německé veřejnoprávní televize ARD, deníku Süddeutsche Zeitung a Die Zeit, je tedy hledaným mužem Ukrajinec, který má žít v Polsku, a bezpečnostní kruhy, podle informací těch médií tedy, uvádějí, že tenhle ten podezřelý Ukrajinec mohl být varován. Spolková prokuratura neodpovídá na otázky novinářů, pouze uvádí, že celkem jsou za podezřelé považovány další dvě osoby, taktéž Ukrajinci. A teďkon, co, teď, teď se dostaneme ke gro toho, toho vyšetřování takzvaného. Státní zastupitelství totiž to pokračuje v pátrání po stopách plachetnice Andromeda, pomocí které tedy měla skupina celkem 6 Ukrajinců údajně nastražit a odpálit výbušná zařízení na těch rourách toho plynovodu, a to v hloubce 70 metrů. Dlouhodobě odborníci vlastně tuto verzi odmítají, protože je technicky neproveditelná. Za prvý, ta loď je příliš malá na přepravu několika set kilogramů výbušnin a dalšího vybavení. No a ale prostě to zastupitelství německé státní tak se tím strašně zabývá. Na závěr k tomu doplním, že Švédsko a Dánsko vyšetřování tedy těch výbuchů Nord Streamu ukončili bez jakéhokoliv výsledku, a to vyšetřování vede v podstatě už teďkon jenom Německo. Jak je do toho zainteresovaný Švýcarsko, který tam bylo taky samozřejmě strukturálně vlastnicky do těch Nord Streamů zapojeno, tak to jsem nikde nevyzjistil. Každopádně, co na to říkáte z pohledu, řekněme, zpravodajství nebo zpravodajce, protože mně osobně to připadne už jako absolutně totální fraška, kdy si Německo chce opravdu udělat jenom velký politický PR na takovém nesmyslu, který se teďkon rozjel. Já nevím, a jak bych to jinak popsal. Jaký na to máte pohled vy? No, nejdřív sledujte stopu peněz. Ano. Čili budeme se bavit o vlastnících, ale o čem média nepíší, především budeme mluvit o pojišťovnách. Protože takováto velká díla jsou samozřejmě pojištěna. A vlastníci budou chtít pojistné plnění. Pojišťovny se tedy budou ukrutně kroutit a budou hledat vlastně na kopci schladit žáhu, protože tady je potřeba to vyšetřit. Oni, nevím přesně, jak jsou ty pojistné smlouvy konstruované a tak dál, ale vím, že ta role pojišťoven, například co se týče 9-11, málo kdo ví, že po mnoha letech bylo znova obnoveno šetření pojišťoven útoku na World Trade Center, co by pojistného podvodu. Ano, jo. Ano. Takže to jsou strašně důležité věci a to jsou tvrdá fakta toto. Takže mně to přijde, že to je jednak z pohledu takového obecního
Samozřejmě ta plachetnice, nebo co to bylo, ta jachta, to je nastrčená věc, která nutně je nastrčená, aby pak odvedla pozornost. Ty věci se nepochybně odehrály jinak, ale v tu chvíli tam prostě bylo nutno, aby bylo možno zdokumentovat, že tam byla nějaká plachetnice, pak to tam trošku namatlali nějakým Semtexem, že jo, aby tam byla nějaká stopa a už máme viníka, teď po něm jdem. Nesmírně komický mně přijde, že ten zatykač na toho potápěče, oni řekli, že ten potápěč se jmenuje Volodymyr Z. Jo, což mě to rozesmálo. Prostě mně to fakt přijde prostě, přesně jak jste řekl, jako fraška, jo. Mm-hmm. Potápěč Volodymyr Z se skrývá prostě, no samozřejmě, že ty lidi jsou péčí polských tajných služeb prostě někde chráněný, aby je nikdo nedostal, pokud vůbec jsou a pokud to jsou vůbec jejich jména a tak dále. Jo. Čili je to slepá stopa, nicméně může to mít určitou, za určitých okolností ta pojistná pointa může být taková, že jelikož oni se takhle sborem rozhodnou, on tady nebude žádný soud, ale oni se rozhodnou a budou to vydávat jako za platný, za pravdu, že za to můžou Ukrajinci a tudíž se ty pojišťovny budou hojit na Ukrajině, přidají se ke spolku těch věřitelů, prostě, který tam dodali zbraně, který tam investovali do té černozemě, že jo, teďka budou říkat, že Ukrajina neochránila jejich investice, takže tam Ukrajina bude v příšerných dluzích, jo, a tyhle ty pojišťovny se přidají k tomu a tahle ta údajná ukrajinská státní příslušnost těch údajných pachatelů bude prostě sloužit k tomu, aby to bylo svedeno ty nároky pojišťoven prostě tímhletím směrem, což jako krycí manévr, to, jak říkáte, prostě i čtenář novin vidí, že to je komický, tohle to může mít jaksi finanční dopad. Hmm. Takže to je asi celý ty Dánové a Švédi zřejmě se nechtějí přidávat do té komedie, takže od toho odstoupili, protože oni chtějí být lojální, že ty Švédi jako nový člen NATO chce být lojální a nechce hnedka se stavět na zadní, takže radši z toho vycouvali a budou dělat blbý a že nevědějí a že se nikam nedostali, protože tohle to jako opravdu dobrý řešení nemá. Nicméně, jestli se nepletu, tak je tam opět Münich Re pojišťovna, která patří k nejsilnějším, to znamená, že si může dovolit zaplatit velmi kvalitní vyšetřovací týmy. A ty týmy jsou z bývalých zpravodajců, policajtů, prostě kam se občas hrabou tyhle ty některé kriminální agentury některých zemí. Takže nelze vyloučit, že se dočkáme velmi dobře zdokumentovaného překvapení. Mm-hmm. Víte, já si to neodpustím, ale mě to připomíná trošku a pořád se mi to vrací na mysl. Jestli si pamatujete, myslím, že to bylo někde na začátku nebo v polovině 90. let, loď Estonia, která údajně se potopila kvůli technické chybě. Zapomněli zavřít ty vrata, jo? Ty vrata, ano. Potom chvilku kolovali po YouTube záběry českých potapěčů, kteří jasně zdokumentovali, že u těch pantů prostě byly nálože, protože tam byly vyvrhlý ty plechy, že jo, směrem ven a oni to tam popisovali. A krátce na to, ty videa zmizely, já jsem si je bohužel tehdy nestáhnul a ta loď byla zalita betonem, kdy se to omluvilo tím, že aby se tam už nikdo nepotápěl z úcty k zesnulým. Proč o tom mluvím? Protože tam opět, stejně jako v tomto případě, figurovalo ve vyšetřování právě i Švédsko a pokud se nemýlím, nebo si matně vzpomínám, tak i to Dánsko. Proto mě pořád se to vrací jako taková paralela
A tam bylo evidentní, prostě, že to byla taky taková fraška. Jo, tak tudíž. Že to mohl být pojistný podvod zase. Ano, přesně tak. Tak, dobře, my teďkon přejdeme, my u Němců teďkon zůstaneme, protože je tady z Německa další nová zpráva a tady u té zprávy by mě zajímalo, do jaký míry bychom měli být znepokojeni a nebo jestli se opět jedná o další frašku. Totiž to v Německu byly uzavřeny dvě základny NATO. A to z údajného, ne podezření, ale z údajných pokusů o sabotáže. V Geilenkirchen je nyní vyšetřováno podezření, že tam měla být kontaminována pitná voda, kdy ze stejného důvodu byla, a to je zpráva z dneška, takže dnes ráno, uzavřená tedy kasárna i v Kolíně nad Rýnem Vánu. A informuji o tom opět zase německý mainstream a tak dále. Nicméně v současné době se tedy vyšetřuje, zda náhodou nedošlo k sabotážím zásobování pitnou vodou. Podle oficiálních zpráv měla být v této souvislosti zatčena jedna osoba a na letecké základně NATO v Geilenkirchenu v severním Porýní Vestfálsku jsou mimo jiné umístěny i průzkumné letouny AWACS, jak doplňují tedy dále média. No a v těch kasárnách v Kolíně nad Rýnem, které byly uzavřeny tedy již dnes ráno, tak zde je podezření na vloupání, a to pozor, poté, co byla objevena díra v plotě. Jo? A všude se sbírají tedy vzorky vody a tak dále a tak dále. Pachatel nebyl zjištěn a média teda slavnostně to uzavírají, tuto kauzu, tím, že nikdo nebyl zraněn. Co si o tomhle s tom myslíte vy? Mně to zase opět trošku přijde jako taková, řekněme, kachna Němců ukázat, že oni teda strašně jako se snaží a hrozně jsou teda jako aktivní, ale víte, já z osobní zkušenosti vím, že do těch objektů v Německu, protože já jsem tam vedle jedné základny NATO 2 roky bydlel, tak v podstatě se dostat je naprosto nemožný. Zvláštní. No, samozřejmě těch variant musíme to vzít doslovně. Nejprve, že je možný, že se tam někdo nějaký zase zběhlej latinskoamerický žhář, jestli toho našeho pustili a jestli šel škodit zase do Německa, šel tam zapálit nějaký autobusy nebo jim tam něco nasypat do žrádla. Takže ano, je to možný, že prostě se někdo něco o takového pokusil, ale je samozřejmě taky možný, že to je, když se nikomu nic nestalo, tak to jsou akce, to je podmínka, kdy vám vlastně státní zástupce v zpravodajské službě povolí konat, páchat trestnou činnost, pakliže to potřebuje jaksi k zamaskování své skutečné činnosti nebo v rámci prostě nějaký akce, tak můžete páchat trestnou činnost, ale nesmíte prostě se dopustit do nějaký škody na zdraví nebo na životech. Jo, takže tohle to vypadá, že to je prostě taková jemná akcička, mohla by to být taková jemná akcička provokativní, která by v podstatě mohla sloužit k čemu? K posílení ostrahy. Já nevím, kdo to tam stráží, jestli si to stráží přímo jako Američani, nebo jestli to stráží Němci. Může to být jaksi v rámci nějaký animozity vzájemný. Může to být
že ty Američani třeba to chtějí využít jako k posílení své přítomnosti a že tam chtějí nacpat mnohem víc vojáků a říct, že jsou přímo ohrožený, že tam byl prostě nějaký Putinův agent, protože ty se vyznačují tím, že vždycky lezou dírou v plotě, že jo, Putinovi agenti. Takže to je, těch variant je mnoho, co mohlo být skutečně od nějakého bordelu, že tam někdo šel něco šlohnout, prostě něco do sběru, aby odtáhnul z té základny, až po to, že skutečně mohlo jít jako pokus o ruskou sabotáž. Samozřejmě, že? Proč ne? No, to si člověk prostě říká, proč jsou furt tak, jako proč se drží zpátky. Já bych řekl, že to asi moc neodpovídá, i když vyloučit se to nedá, nějaký takovýhle drobný pošťuchovačky, takový drobný facičky jim dát, aby se hoši jako drželi malinko stranu, aby byli nohama na zemi, jo? Aby si uvědomili, že prostě nejsou nepostižitelní, že se tam prostě někdo může dostat. To všecko může souviset, takže z celý té škály možností, o co mohlo jít, musíme počkat jako na další vývoj, ale docela bych si tipnul, že už se toho moc nedovíme. Jo? Takže to bude furt taková mlžná záležitost, která se bude operativně používat tu pro tento účel, tu pro účel zcela opačný. Jasně. Tak dobře, takže my přejdeme teďkon dál, my opustíme v našem povídání Evropu a podíváme se na opačný konec světa. Podíváme se na Izrael, protože ačkoliv se to může zdát třeba našim posluchačům, ten konflikt nebo ty konflikty, které tam probíhají, velice vzdálené, tak oni se nás můžou velice lehce dotknout v mžiku přímo. Já jsem četl dneska zprávu, že pokud by vypukl konflikt mezi Íránem a Izraelem, který je podle zahraničního tisku tedy na spadnutí, tak že by se to odrazilo na cenách pohonných hmot zejména a že by v podstatě ty pohonné hmoty nebo ty ceny pohonných hmot raketově vystřelily nahoru. No a to by a přililo by se to samozřejmě okamžitě i k nám. Izrael je momentálně v situaci, kdy je vlastně středem pozornosti několika konfliktů. Za prvé Izrael-Palestina, to o tom víme všichni. Nyní Izrael-Irán. Jak vy vnímáte tu situaci nebo tu pozici, než se dostaneme k nějakým trošku detailnějším věcem, tu pozici toho Izraele, protože já opravdu nejsem schopen a obracejí se na mě i právě spousta posluchačů nějakým způsobem vůbec ohodnotit, jestli ten Izrael, řekněme, je v právu nebo není v právu, jestli je to ten takzvaně hodný nebo zlý. Jaký je váš náhled na tu momentální situaci a ty kroky Izraele v tým, řekněme, bezpečnostní mezinárodní politice? No, je to hodně komplikovaný. Já moc rád o tom nemluvím, protože je tam tolik jednak faktorů ve hře, ale strašně moc emocí. Jo? Někteří lidé se strašně rádi dopouštějí silných výroků a mluví prostě o genocidě, kterou tam Izrael provádí a že se vlastně chovají podobně, jako se nacisti chovali k ním. Prostě takovýhle úplně nesmyslný řeči, přitom zapomínají prostě na to, co na koncentrační tábory a na plynové komory, to jako opravdu, to jsou už jenom takový ty novinářský výbuchy, aby se ty
noviny lepší prodávaly prostě tak semelou 5. přes 9. a je to strašně neuctivý prostě ke všem obětem, že ty lidi prostě takhle si třepějí hubu a vůbec nevědí, o čem mluví, jo. Genocida samozřejmě to být nemůže, protože mnoho Palestinci mají v Izraeli politickou stranu a jsou členy Knesetu, že jo, parlamentu, tak takhle opravdu genocida nevypadá, takhle se opravdu Němci k Židům nechovali, nacisti, že by byli prostě v říšském sněmu, jo, to prostě to skutečně nesedí. Mimochodem něco podobného je i takzvaná genocida Arménů před 100 lety. V Turecku byl novinář arménského původu, jmenoval se Hrant Dink, a když Francouzi, který prostě aktivisti blázniví, jakože ve Francii uzákonějí, že tenkrát došlo ke genocidě Arménů, tak tenhle ten člověk prostě, a podotýkám, byl to Armén, jo, z tureckého státního občanství, tak řekl, já pojedu do Francie a tam to popřu, protože politici do toho nemají co kecat. A za další, já vím, že mnoho Arménů prostě na západě Turecka žilo, studovalo, pracovalo, prostě byl to masakr, bylo to hrozný, ale prostě nebyla to genocida, jo. Navíc já jsem bubeník a používám činely, nejslavnější turecký činely se jmenují Zilian, Sabian, Anatolian, to jsou všecko arménský jména, jo. Takže rozumíte, už jenom tohle to prostě tam není. Nechci to omlouvat, ale prostě chci varovat před silnými slovy. Takže Izraelci tam opravdu nedělají dobrý věci, nedělají pěkný věci, ale ty začátky, víte, kam jít jako k těma, s těma začátkama, někdo mluví o tom roce 47. Ano, v roce 47 prostě Izrael vznikl a arabský protistát nevznikl. Tam bych řekl, že je zásadní chyba, protože Arabové se tenkrát začali rvát o tu půdu, kdo to bude, který kmen to bude opanovávat prostě, a arabský, ten palestinský stát prostě nevznikl, měl vzniknout v tom roce 47 místo války s Izraelem, že jo. To je alfa omega prostě celého toho problému. Na izraelské straně jsou samozřejmě jako úžasní lidi a i váleční zločinci, bych řekl. Tam je důležitý číst třeba pana generála Ami Ayalona, který vydal knížku, myslím, že se to jmenuje Palba do vlastních řad, vyšlo to česky. Je to člověk, který když sloužil, tak opravdu byl velice tvrdý, byl to velký jestřáb, velmi nelítostný bojovník proti teroristům. No a po skončení činní služby prostě jaksi poodstoupil od toho, krev mu vychladla a s chladnou hlavou on začal prostě přemýšlet a mluví s velkým respektem o svých palestinských přátelích, kteří taky usilují o mír, a on říká, víte, ale v Izraeli, co se týče toho mírového hnutí, dobře, nadávají nám, smějou se nám, plivají po nás, ale Palestinci, kteří chtějí mír s Izraelem, to mají mnohem horší, protože ty jejich je zrovna zabíjejí. Jo. Takže na obou stranách jsou prostě lidi, kterým vyhovuje ten konflikt, který se do toho prostě ženou a který ženou ty vlny proti sobě, a tento mírový snahy prostě 10 let na tom pracujete a pak tam prostě do toho někdo hodí vidle a jsou zase v sobě. Pan velvyslanec Hynek Moníček říká, mírový proces na Blízkém východě úspěšně probíhá již 5000 let. Jo. Takže ono to je opravdu strašně hluboký, to má kořeny. Já ten Izrael, to 7. říjen, považuji za něco podobného jako to Rusko. Z určitého hlediska to Rusko a Izrael byli v podobné situaci, protože prostě byli v takové situaci, kdy prostě museli konat, jo. Ty Rusové museli konat, když to shrnete prostě od těch masakrů, který zdokumentovalo OBSE přes ty biolaboratoře financovaný Pentagonem. No tohleto, kdyby v Mexiku Rusové nebo Číňani financovali biolaboratoře při amerických hranicích, tak to každý si umí představit prostě, co to asi je za situaci.
No a v Izraeli podle mě to bylo napasované přesně na toho Bibiho, protože on nemohl nekonat. Že jo? Když někdo spustí takovýhle masakr, tak prostě ten člověk musí konat. A Bibi mu to vyhovovalo, protože on, když nebude premiérem, tak bude zavřený. Takže oni mu vlastně hráli do karet. On asi o tom věděl, že se něco chystá, asi netušil, že to bude taková hrůza šílená. Nicméně on, premiér, chytrý premiér v jeho situaci by se zastavil na hranici Gazy po těch 3 dnech, kdy se jim podařilo to vyčistit to izraelské území a nechal by, aby ten Hamas zlikvidovali Egypťani a Saudi, protože ty na něj byli tenkrát strašidelně naštvaní. Strašidelně. On to, nikým to nekonzultovali, prostě Saudi tenkrát byli, měli před sebou různý ty mírový rozhovory a nějaký výhody ze strany Západu a tak dále. Jim se to teda ukrutně nehodilo. A kdyby ty Izraelci dokázali se udržet a nechat to vypořádání prostě s tím Hamasem na Arabech, tak si myslím, že by to mělo mnohem trvalejší účinek a Izrael by z toho vyšel prostě propagandisticky naprosto skvěle. Že jo? Takhle se oni nechali zatáhnout do boje v městě, což každý ví, že prostě to se nedá vyhrát, to se nedá bez civilních obětí provozovat. Prostě to je past, oni se nechali vlákat do té pasti prostě a teď v ní jsou. A jako dobrý chrat je strašně moc, ale v takové situaci, jak se chovat, je prostě šílený. Mě říkal známej, tenkrát letěli, tuším, do Chartumu a z vrtulníku, že to vypadalo jako, že to zvládnou ty vojáci a když tam přistáli, tak zjistili, že to jsou to město, že je z takových dvorků, který jsou oddělený z dma, který byly tak 2,5–3 metry vysoký. Jo. A že to byl prostě labirint budiště a ten západní voják vybavený nejmodernější technikou, teplota, prostě tlak, mu odečítají prostě přes satelity, to odesílají do Pentagonu, prostě všichni vědějí prostě, jak je na tom, jak dejchá, jak se potí, prostě má super vybavení a tam ten plot přeskočí prostě v teniskách jako lehkonohej domácí bojovník a bodne ho nožem, jo. A zas prostě se někde podhrabe, přesně to ví, kde jsou ty možnosti a tenhle ten super voják prostě je jako skutečně v pasti, jo. Čili boj prostě v těchto těch městských aglomeracích je prostě šílený, nemůže se odehrávat prostě bez těch obětí a navíc je zdokumentováno na té palestinské straně, že ten Sinwar říkal, takových 100 000 obětí by bylo dobrých, aby se o tom mluvilo. Našich. On mluvil o svých lidech, jo. Čili oni přímo s tím kalkulujou, že ten Izrael tam vpadne a bude se dopouštět toho, čeho se dopouští. Prostě to je něco tak příšerného, prostě, že opravdu se mi o tom strašně těžko mluví. No a teďka ten, do toho ten Irán, o kterým teďka jdou zprávy, že dneska, že Irán je strašně blízko dosažení té jaderné bomby a tak dále, no tak to se mluví už 10-15 let, ano. Že pozejtří prostě už to mají, to jsou zase zpravodajský blafy. Jestli někdo věří tomu, že ta fatva má nějakou účinnost a v případě toho autora satanských veršů Raždýho, to všichni brali vážně, tak nechť laskavě berou vážně i fatvu, kterou vydal Chomejný, která se týká zákazu jaderní zbraně. Oni řekli, že jdou na 90% cesty k vývoji jaderní zbraně, ale tu jadernou zbraň, že jim zakazuje prostě fatva. Jo. A bůh suď, nakolik se na to dá spolehnout, že jo, to asi člověk zná ty všechny omezení, nicméně druhá věc je taky, kolik obohaceného uranu ten Irán má. Podle mě před pár lety jsme to počítali, to bylo asi tak na 1 až 3 bomby, jo. Tak s tím teda opravdu díru do světa neuděláte. Takže no. Tohle to všecko podle mě zase byla ze strany Izraele prostě bluf. A moc tomu nerozumím, protože
Peršani byli tradiční spojenci, že král Kýros v historii Izraele má přízvisko Mesiáš, a protože on je dostal tenkrát z toho babylonského zajetí, a v podstatě nejklidnější období Izraele bylo 56 až 67, kdy měl koalici, nearabskou koalici s Íránem, s Tureckem a s Etiopií. Jo. Mm-hmm. Takže tam bych řekl, že se prostě ty vztahy jsou takový nejzajímavější, nejpevnější, jako opírat svoji bezpečnost o Saúdskou Arábii, prostě to pokládám jako za velkou nezodpovědnou výstřednost. A navíc Yitzhak Rabin vždycky říkal, mír se dělá s nepřáteli, jo? Ne s těma, který se k vám lísají prostě. A tadyhle, jestli se ten Irán prostě staví takhle suverénně a radikálně proti, oni nejsou, že ten Ahmadinejad nebyl proti Židům, on byl proti státu Izrael. Ale proti Židům ne, když Židi mají v Izrael, v tom iránském parlamentu povinně, já nevím, jestli jeden nebo dvě křesla, všechny národnostní menšiny mají v Iránu bez ohledu na volební výsledky, prostě mají svý zastoupení. Jo. Čili tam je to takový jako trošku složitější všechno a já si nemyslím, že prostě současný izraelský vedení patří k nejchytřejším, protože ten odpor proti tomu, co dělá Bibi, je ze strany bývalých zpravodajských důstojníků a vojenských odborníků i, dejme tomu, vědecké veřejnosti, že když byl ten Netanyahu teďka v Americe, tak šel do té Ameriky prostě dlouhý seznam signatářů dopisu, který říkají prostě, že my nesouhlasíme s tím, jako tím směrem, kterým to ten Netanyahu vede, jo. Takže mimochodem docela bych vás odkázal na Davida Šorfa, to je můj velmi dobrý známý, chodil jsem na hodiny hebrejštiny moderní k němu a David Šorf nedávno vydal knížku Sloužil jsem v Gaze a je dávno pryč teda z toho, ale dává prostě svůj pohled na to, jak mladí Izraelci asi nahlížejí prostě na tuto válku a jaký je její světový názor. Je to zajímavý pohled, prostě velmi kvalifikovaný, jo? Takže můžu jenom doporučit. Dobře, tak děkuji, já jsem si to tady poznamenal. A já jenom teda k tomuhle tématu, protože se nám stejně blíží teda bohužel konec té první části vysílání, tak já to jen doplním, že teď vlastně to je taky zpráva z dneška, kdy velvyslanec iránský Kazem Jalali tak prohlásil, že odpověď přijde, ale nevíme přesně kdy. Kdy v podstatě on tím reaguje na údajné provokace toho Izraele. Proto já jsem se vás na to ptal, protože, jak jsem říkal, pro nás je to relevantní v tom, že pokud by nějaký takový konflikt opravdu vypuknul, tak ten odraz na těch cenách pohonných hmot minimálně na burzách bude enormní. No to by byla věc, myslím, spíš těch spekulantů, jo, než ano. Faktického nedostatku, že by si zas někdo na tom namastil kapsu. No, ona a ještě, jestli dovolíte, určitě. To, co jste říkal, je strašně zajímavý, protože to prodlévání Iránu s tou odvetou má velice zajímavý efekt, že Izraelci se trošku dělají ve vlastní šťávě. Protože oni, když to prodlužují, všichni vědí, že něco bude, nebo tušej, a teďka se neví, a ono to je jako psychologicky hrozně vyčerpávající, že jo. Druhá věc je, ten Hania, oni zabili toho umírněnějšího, což je opravdu věc,
těžko pochopitelná nebo vysvětlitelná jináč, než že opravdu chtějí ten, chtějí válku, chtějí válčit, že ten Bibi prostě dokud se bude válčit, tak ho nezavřou. Yeah. Třetí věc, tam se říká, že ho zabili raketou, ale ty rozsah škod byl minimální, čili tam je spíš, oni asi Iránci to držejí, tu raketu, jako protože kdyby přiznali, že tam někdo donesl do té postele výbušninu, no tak to by byla strašná ostuda pro ně. Jo. A poslední věc, tam zase ta iránská možná odveta, mně to naposledy přišlo docela vtipný, kdy jim tam poslali jako několik set laciných raket, který Izraelci sestřelovali příšerně drahýma protiraketama. A přitom vlastně asi čtyři rakety byly mnohem kvalitnější a dosáhly svého cíle a zasáhly ty základny, ze kterých oni tenkrát útočili do toho Damašku. Jo? Čili Izraelci, když oni pošlou ty tuny šrotu takhle na ten Izrael, tak Izraelci prostě na to za chvíli nebudou mít na ty patrioty, protože to je opravdu tisícinásobný rozdíl v ceně. Hmm. A že tímhle tím je prostě úplně vyčerpají. Čili ta převaha, řekl bych, psychologická převaha Iránu v tomto okamžik, ono se o tom nemluví, ale já bych řekl, že tam je. Hmm. Tak to je zajímavý. Dobře. Pan Jan Schneider je dnešním hostem. Já vám pro nyní děkuji za skvělé povídání. My si dáme teď 15-minutovou hudební přestávku. Já vás, pane Schneider, poprosím, jenom neodpojujte se mi od Skypeu. Já se za 15 minut přihlásím. No a vy, vážení a milí posluchači, dál posílejte SMSky na telefonní číslo 734 807 379. Takže za čtvrt hodinky se s vámi těším na slyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já opět vítám ve vysílání dnešního hosta studia Berlín Svobodného rádia, pana Jana Schneidera. Halo, halo, slyšíme se, dobrý večer. Asi nedorazili. Tak, už jste tady, jo. No, my jsme vlastně šli na tu přestávku trošku pozdějc, tak se omlouvám, že vás takhle naháň. Jasně. Dobrý. Tak, já než se pustíme do dalšího povídání, protože, pane Schneider, já mám na vás ještě další dva, řekněme, dost takové závažné dotazy. Tak já jenom zopakuji telefonní číslo do studia pro naše posluchače 734 807 379. Vážení a milí posluchači, telefonní linka je volná, takže posílejte SMSky a až pan Schneider dohovoří, tak můžete i do studia volat. My se dneska bavíme o bezpečnosti. A mě opravdu dělá velké vrásky, a nejenom mě, ale i lidem, zejména v západní Evropě, situace týkající se té šílené, řízeně, neřízené masové migrace, kdy ta bezpečnostní situace, jak v Německu, tak ve Velké Británii, tak ve Francii a v dalších státech samozřejmě eskaluje. Německo zveřejnilo, nebo německý kriminální úřad zveřejnil příšerné statistiky, který hovoří jasně, že kriminalita tam raketově stoupá. Jsou další případy, dneska jsme o tom hovořili ve zprávách. To rozebírat nechci. Já se chci zeptat na jednu věc. Každý stát, a zejména teď mám na mysli Německo, které je podle mého názoru největším tím hybatelem té masové migrace do Evropské unie, tak přeci má taktéž zpravodajské služby, tajné služby a podobně. Jakou roli v tom, v těch politických rozhodnutích ty tajné služby hrají? Vždyť přece oni musí vědět,
jaká rizika, a musela to vědět i přeci dopředu, jaká rizika sebou migrace v takovémhle rozsahu přináší. A museli přeci dopředu vědět, pokud mají aspoň trošku inteligence, že dojde k momentu, kdy se vlastně přenesou nepokoje i do ulic měst. Jaký na tohleto vy máte názor a zejména teď se ptám na funkci nebo na roli těch zpravodajských a tajných služeb? No, doajen zpravodajské a diplomatické komunity pan Miroslav Polreich bohužel již není mezi námi, ale jeho učení bylo velmi významné, nemělo by být zapomenuto. On říkal, když byl přijat tenkrát do zpravodajské služby, že mu bylo řečeno, zpravodajská služba je vlastně jediná státní organizace, která vlastně musí říkat pravdu. Tak nějak se přiznává, že diplomati mluví tak jako diplomaticky kolem a tohle. A od toho si ty státy zřizují zpravodajské služby, aby se dověděli, jak to tedy opravdu je. Zpravodajská služba, já jsem o tom kdysi napsal článek, který se jmenoval Dobrá zpravodajská služba nosí špatné zprávy. Dobrý panovník si zpravodajskou službu, to je jako byl kdysi v tom středověku ten šašek, že jo, který měl právo říkat tomu panovníkovi do očí, jak to je, tak zpravodajská služba by měla mít tu výsadu, že by ten ředitel mohl přijít a mohl by říct prostě, a měl by říct, pane premiére, toto je špatně, toto je průšvih a tak dál. Jo. Čili zpravodajská služba, je-li zpravodajskou službou, pak na ní není dbán zřetel, prostě není brán zřetel. Pak se ti politici prostě tím neřídějí, není jim nasloucháno, ty zprávy nejsou čteny a tak dále. Ty politici si myslí, že tomu rozumějí líp. Je ovšem možný, že zpravodajská služba se prostě přizpůsobí tomu, co vládne, že jo, takový ten duch normalizace a prostě tak říkají to, co si myslí, že ty politici od nich chtějí slyšet, potichu konzumují svůj rozpočet prostě a v podstatě si tak jako vegetěj v klidu a je to strašně nezodpovědný. Prostě to je hanba zpravodajské branže. Čili naprosto míříte správným směrem, ty zpravodajci, pokud za něco stojí, tak tohleto měli říct, že tohleto nastane. A měli ale taky, já tvrdím, že zpravodajské služby jsou takový, jak se říká, think tank, jo. A že nemá říkat jenom, co si myslej, že je, ale mají taky dát určitý vodítko těm politikům, co si myslej, že když udělají, tak že nastane, aby věděli prostě nějaký ty varianty řešení a ty konsekvence, jo. Dlouhou dobu prostě tvrdím, že ta Evropa by měla především se starat o to, aby se v těch zemích, zdrojových zemí migrace dalo žít. To znamená, my jsme roztřískali Afghánistán, roztřískali jsme Irák, Libii, Sýrii a teď se divíme, že těm lidem se tam nechce žít. Že jo? Tak to je první věc. Druhá věc je teda ta ekonomická migrace. Žádný peníze, žádný zbraně, ale přesně jako za socialismu bylo průmyslové celky, cukrovary a takovýhle věci, to se těžko jako dá zdefraudovat. Čili snížit migrační tlaky, pak stabilizovat ty přechodové země, to znamená přesný opak toho, co udělali s tou Libií, s Marokem, prostě ze Sýrií, stabilizovat ty země, plus samozřejmě posílit ten Frontex a tak dál. A za třetí, přece jenom nějaký migranti vždycky přijdou, že jo? Tak se postarat o to, aby ty migranti prostě nedělali ty no-go zóny, ale rozptýlit je po zemi. Ta země má obrovskou absorpční schopnost před 100 lety, když za první světové války sem přišly 10 000 uprchlíků z Haliče a CAK mocnost prostě je rozptýlila po těch vesnicích anebo udělala velký barákový kolonie. Tady v německém Brodu byl, který měl 7 000 obyvatel, tady byla baráková kolonie, kde bylo 10 000 halických židů. U Chocně bylo asi 22 000 halických křesťanů. Jo. Oni to rozdělili prostě takhle, ale to byly obrovský počty. A slyšíte o tom něco? Povídají se o tom nějaký hrůzostrašný historky z té doby?
Vůbec ne, prošlo to prostě tenkrát, to prostě zúřadovali, říkali, ano, je kritická situace, takže úroveň vašich lidských práv jako příslušným způsobem poklesne, prostě nemáte právo úplně na všechno, co by za normálních okolností občan této země měl, ale všichni to přežili a víceméně ve zdraví, jo, takže to si myslím, že jsou prostě tři stupně, které ty zpravodajce by měly říct těm politikům a říct, pokud nepůjdete tímhletím směrem, prostě, no tak pak nastane to, co teďka vidíme, že jo. A má podle vašeho názoru ta situace, která je teď například ve Velké Británii, kdy tam skutečně probíhají masové protesty a že by byly teda zrovna dvakrát poklidný, se říct nedá, má to potenciál eventuálně, jak tvrdí Elon Musk, k tomu, aby to přešlo v regulérní občanskou válku, nebo je to dost přehnaný? Nevím, co je to regulérní občanská válka, ale víte, Gilbert K. Chesterton před 100 lety psal tu knížku, kde vlastně s tím občanským ozbrojeným nějakým potýkáním se prostě počítal. Bral to jako takovou mez té demokracie, on to neviděl jako řešení, ale viděl to prostě jako věc, která se může stát. Jo? A ty lidi, když jsou schopní potom s tím nějak čestně vypořádat, tak se můžou dostat dál. Víte, tam je strašně zajímavý, on v roce 1914 ten Chesterton napsal v té knížce, jaký je slavný osud impéria, jo? Vítězství nad barbary, zaměstnání barbarů, spolupráce s barbary, vítězství barbarů. To napsal v roce 1914 Chesterton a přesně prostě podle toho to jede, jo? To je prostě šílený, ten chlápek jako měl, jak se říká, prst na tepu doby. A dokázal to, oni je naučili anglicky, nebo ty Francouzi v těch koloních naučili francouzsky a teď se diví, že se tam hrnou prostě do těch zemí, protože oni ten domácí jazyk ovládají, že oni je to naučili. Ano. Jo? Čili on je to takovej trošku jako takový ten zpětný kopnutí prostě toho, co dělali předci našich předků, a ono se to prostě v těch dějinách takhle nějak obrací podivně. A teď jako co s tím, no, podívejte se, ono, já jsem zjistil, že jako na té straně těch domácích je samozřejmě spousta lidí, kteří jako reagují na první našlápnutí a strašně rádi se perou, že jo. Takový ty fotbalový raudis, no tak pro ně to je opravdu vítaná příležitost, takže ta policie ale musí být prostě spravedlivě tvrdá na obě strany, jo. Nemůže prostě někomu nahrávat, někomu ne. Ale pak mi řekněte, jako co s tím dál, do jakých vězení je dávat, to není tak velký. Jo. Mně strašně líto, že se jim nepovedlo ten soud, nevím, proč jim to zarazil, prostě to vracení, kam to bylo, do Rwandy, myslím? Myslím, že ano, ano. To jsem si říkal, to je prostě, to je řešení, jo. To by bylo řešení, ale ono to prostě nějak jako takhle skončilo a ty soudy dělají jako, že víc nezajímá, prostě oni to zatrhnou a vy se tady zblázněte všichni. No. Dobře, přejdeme tedy teď k dotazům našich posluchačů. Máme tady první SMSku. Pěkný večer, pánové, zdravý, věrný posluchač Sehnal. Nyní hovoříte o bezpečnosti. Dle mého názoru právě tajné služby musí vědět, co se děje. Z mainstreamu lze číst jen obecné informace. Myslí si pan Schneider, že to Němci schválně ideologicky zatajují, a co zatím vidí? Hejte, co asi opravdu pro mě byl šok, když jsem si připustil to, že ty Němci si opravdu mysleli, že ty migranti přijdou a stoupnou si k soustruhům a frézám, jo. A že budou dělat prostě na ty německý důchody. Já jsem si říkal, to přeci není možný prostě, aby člověk byl tak blbej. No, pak mě ale při jedné příležitosti jsem zjistil, že velmi inteligentní lidi na jednu stranu mají takovou tu sociální inteligenci prostě zamrzlou pod bodem mrazu. A že vůbec prostě tu společnost si představují prostě tak nějak jako podle nějakých vzorečků a vůbec nežili nikdy. Jo. Já
jsem v podstatě rád, že za toho bolševika jsem musel dělat v těch dělnických profesích. Prostě dělal jsem na dráze s těma východňárama a tímhle tím jsem si prošel, kdo nedělal napíchačky, kdo nestál prostě v továrně u toho, jak se tomu říká, pruhu, pásu, že jo, tak prostě ví o životě kulový, jo. To jsem nepoznal moc, to jsem nebyl v dolech, nekutal jsem uhlí, jo. Spoustu toho prostě člověku chybí těch životních zkušeností, ale některý lidi prostě nemají vůbec žádný zkušenosti. A fakt si tohleto, já se obávám, že oni si opravdu tohleto mysleli, že ty zpravodajci jim horem dole mohli říkat prostě to nebude dělat dobrotu, ale oni věděli, že ta společnost stárne, natalita klesá, na důchody přestává bejt a tak si oni mysleli prostě, že ty černouchci jim vydělají na ty důchody. To je tak blbý, až je to pravděpodobný. Jasně. No, ono i ty statistiky zase z druhé strany, co se týče příjmu těch sociálních dávek a podpor a různých těchto z těch, tak taky hovoří jasnou řečí. Ta zaměstnanost a zaměstnavatelnost se taky zrovna dvakrát nedaří, což podle mě si myslím, může zase vlastně podrývávat dále nálady ve společnosti v té většinové, když to tak řeknu, protože lidem se, že jo, nelíbí, když oni prostě makají a druhý nemusej, když to řeknu tak srozumitelně. A jako čím víc toho bude, no tak tím větší problémy v té společnosti prostě logicky asi taky budou. Ale víte, co šokovalo mě? Mě šokovalo zpráva, myslím, že to bylo na Die Welt minulý měsíc, kde normálně na ostro, myslím, nevím, jestli to byla Fejzrová nebo Berboková, nevím, nějaká ministryně přiznala, ale úplně na ostro, že od roku 2015 těch migrantů oficiálně přišlo 7,5 milionu. Oni pořád operovali do té doby s číslem 1,5 milionu, 1,5 milionu. A najednou 7,5 milionu. Mě by strašně zajímalo, kolik těch čísel je skutečných doopravdy, včetně těch neoficiálních. Jo? To prostě to musí být šílený. To jsou odhady jenom, ale máte pravdu, že asi ty vyšší čísla jsou pravděpodobnější. No? To... Dobře, půjdeme na další zprávu. Dobrý den, Zdeňku, snad se uvidíme v Příčovech. Michal V. Tak pro pana posluchače Michala V. do Příčov samozřejmě jedeme tak jako každý rok, nebo já tam jedu tak jako každý rok. Pane Schneidrecovi, byl jste někdy v Příčovech? Nebyl a teďka jedeme s dětma a s jejich rodinama na krátký pobyt do Jizerek, takže máme to delší dobu už objednaný a jsem nevěděl o těch Příčovech, takže se mi to příčí. Příčilo se mi to v kalendáři. Tak to jasně. Tak, máme tady další SMSku. Dobrý večer. Kolik podle vás zbývá, pánové, evropské kultuře času? Brzké uzdravení panu Kapalovi. Jan Brázda nyní již s rodinou. Taky jsem se chtěl přidat ke vzpomínce na Vladimíra Kapala. Nevíte s jeho zdravotním stavem něco novýho? Jeho zdravotní stav je bohužel stále neměný. Leží v nemocnici a je stále tedy v komatu. Takže kolik nám zbývá, no, hrejte, jako evropská kultura, když to ty lidi nosí v sobě, tak to z nich nikdo nevymlátí, jo? Já si myslím, že ty lidi se toho vzdávají sami, ale řekněte mi, co je to evropská kultura, to jsou prostě ty blázni s těma namaštěnýma zadkama, nebo co to je? To, co jsme viděli na olympiádě, to je evropská kultura. A když to řeknu na druhou stranu, spousta lidí říká, máme tady jako ty křesťanské kořeny, nebo říkají židovsko, křesťansko, řecký a tohleto. Umí mi někdo říct, co jsou ty kořeny a kdo to třeba dodržuje?
umí ty lidi třeba říct, co je v desateru? Když už jenom bych byl takhle jako jednoduchý. Já jsem kdysi napsal článek, když se mluvilo o té ústavě Evropské unie, se říkalo 400 stran, že jo? Tak jsem si dělal srandu, že to budou dvě stránky toho, co všichni musí, a 398 stránek výjimek pro Německo a Francii. Jo? A říkal jsem, proč by nemohla být desatero jako ústavou Evropské unie. A tak jsem zajel do Třebíče za panem Muhammadem Ali Šilhavým, což byl doajen české muslimské komunity. Mimochodem manželka křesťanka, že měli doma stromeček a tohleto. A bývalý můj kolega a pak ministr Franta Bublan říkal, že ho učil na Gimplu v Třebíči, vzpomínal na něj jako velice s láskou. A tak jsem se optal, jak to mají muslimové s desaterem, a on říkal, jako všichni ostatní, držíme to, teda jako uznáváme to, ale je hrozně těžký to dodržovat. Aha, jasně. Tak, pane Schneidere, máme telefon, tak já ho zkusím zvednout. Pěkný dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady slyšíme se, tady Bohdan ze Slezska, zdravím mimořádně skvělého hosta pana Schneidera a Zdeňka Chytru do Radia Svobodného Radia, Berlin Studio. A děkujeme, Bohdane, taky zdravím. A chtěl jsem se pana Schneidera zeptat, jak vidí, jestli bude zpětně bude potrestat ty zločince, co ničí pověst České republiky v Černínském paláci, to osazenstvo vedené Lipavským, a předtím už to bylo, už zadělal ten Petřiček a ten Poche, nebo jak to tam bylo, všechno ta mafie. A pak jsem se chtěl ještě zeptat, jestli druhou otázku, jestli vidí nějakého vycházejícího jako nástupce Vladimíra Putina v Ruské federaci. Díky za perfektní odpovědi a za perfektní pořad. Zdravím všechny posluchače a se vám všem daří. Hlavně zdraví. Mějte se krásně. Díky Bohdane, taky hlavně zdraví. No tak. Co s Lipánkem? Já myslím, že takhle. V podstatě platí, že politici nemají za svoje činy trestní odpovědnost. Jo. Ono je to na jednu stranu, se to poslouchá špatně, ale na druhou stranu by to vlastně úplně paralyzovalo jakoukoliv politickou činnost i těch lidí, které bychom tam viděli rádi. Jo. Proto si představte prostě, že by na ně furt někdo dával trestní oznámení a oni by furt chodili něco vysvětlovat prostě a k práci by se nedostali. Ono to má, v obě pozice mají svý pro a proti, že jo? To je samozřejmě. Takže myslím si, že nejlepší by byly ty volby, prostě, že by toho Lipánka lidi vypráskali prostě svými volebními hlasy a pak by to byla jenom jako velmi temná kapitola v dějinách. Já jsem teda z toho jako obrovsky nešťastný, ale když jsem si uvědomil, nebo respektive, když mě bylo řečeno, proč ten prezident Zeman, já jsem říkal, že mu to vyčítám, že ho tam jmenoval, ale musím se trošku omluvit, protože jsem se dozvěděl, že prezidentu Zemanovi byly řečeny další dvě teda varianty, které by byly. Aha. A že tou jednou variantou byl Kolář a druhou variantou teďka nevím, taky někdo podobný hrůzy, jo. Takže ten Lipánek ještě vypadal tak jako z nich, že je takovej prostě takovej moučnej červ prostě, že nebude tolik škodit, jo. Takže prostě ty další varianty, které mu nabízeli, byly prostě mnohem horší, jo. Takhle to řeknu. Takže co se týče tohodle, prostě jedině volby, no. Prostě to se asi nedá. A co se týče toho nástupce Putina, bylo zajímavý, teďka byla řeč o tom, no, ale zapte mě, jak se jmenuje ten nový ministr obrany. No. Šel mu takovej zajímavý, byl o něm zajímavý portrét o jeho ženě, která to byla jako asi velká osobnost taky, a že je takhle, že byl takhle představený prostě i s tou svojí minulou kariérou a tak dál. Možná a teďka to Kursko, jestli to je nějaká filigránská partie z jeho strany, mohlo by být, pokud mu to nezlomí vás, tak jsem slyšel, že by to mohl být nástupce Vladimíra Putina. Je o 10 let mladší, no ale tak v tomhletom věku už těch 10 let znamená poměrně dost. Ano,
Já si myslím taktéž. Tak, máme tady další zprávu. Teď nám začaly chodit SMSky jedna za druhou. Myslel jsem si, že zbytečně strašíte. Přítelkyně odjela do Anglie a vcelku nadšená není. Potkat v destinaci, kde je někoho bílého, je prý zázrak. Vydrží do konce roku, kdy jí končí smlouva. Mám o ní strach. Ty fotky vidět nechcete. Myslíte si, že je to řízené? KHPS. Myslím, že ano. Neslyšel jsem první hodinu. Děkuji. Já si mi nemyslím, že to je řízený. Já si myslím, že nejdřív je potřeba analyzovat prostě ty přirozené jevy, jak jsou, jak se odvíjejí z minulosti. Prostě ta kolonizace těch národů v minulosti přinesla určitou jejich vazbu na ty koloniální velmoci, čili to, že se tam prostě ty lidi vypravili, má určitou logiku, zákonitost a vůbec to nemusí být řízený. Prostě je to docela přirozený pohyb. To, co je, jestli tam je něco řízený, tak tím bych se zabýval prostě až nakonec. To, co se nedá vysvětlit jako přirozeným vývojem dějinným. Tady toho moc nevidím, tady bych řekl, že dílčí věci jsou řízený a to organizovaným zločinem, to jsou ty převaděči, který na tom ukrutně vydělávají a bohužel prostě nejsou to jenom převaděči africký, ale k ním se ruku v ruce přidávají převaděči bílí, kterým je to úplně jedno prostě, protože to jsou zločinci a tam, kde tenhle ten převaděčský biznis nese obrovský peníze, takže ta Evropa si v podstatě za to může trošku sama, protože se prostě na tom podílejí ty bílí zločinci. Jak to říct, no, je hamba z toho, no. Já trošku tu otázku ještě doplním. Myslíte si, že v tom, nebo do jaký míry v tom hrajou politická rozhodnutí a do jaký míry v tom hraje neochota Evropské unie, teď použiju žargon pana Fialy, vyslat jasný signál, že přes hranice se nedostanou. Proč se na to ptám? Protože když byl Salvini v Itálii ministrem vnitra a přestal pouštět, řekněme, ty lodě takzvaně záchranářský do přístavů a když v Řecku pobřežní stráž vyjela vlastně na moře a na tom moři otáčela ty čluny, tak to mělo naprosto jasný a nespochybnitelný efekt. Ta migrace najednou klesla o nějakých, tuším, mezi 92 až 98%. Do jaký míry tohle může v tom hrát roli? No, tak samozřejmě, tohle to je jaksi mezní opatření. Já si myslím, že skutečně je potřeba snížit ty migrační tlaky prostě v těch zemích toho původu, jo. Protože potom to nechávat na policii, aby se s tím vypořádala takhle násilně, to už ten účinek nemá, mají toho strašně moc. Kdyby těch migrantů nebylo tolik, tak se podaří ty hranice obsloužit mnohem jednoznačnějc. Jináč k té migraci, já mám pocit, že ty politici jsou, že to snad není ani záměr, ale oni jsou někteří nepředstavitelně hloupí, jo? A navíc nadutí, čili odmítají se učit. Já bych dal jako protipol tomu, oni zvali Němci, ty Turky zvali už od 70. let. Jo? Oni jim nedali žádný meze, žádný regule, neřekli prostě odkaď kam, co se smí, co se nesmí. Orbán to teďka dělá, myslím, úplně jinak, mnohem inteligentněji, prostě přijďte, ale tady jsou pravidla, prostě podle kterých se bude hrát, jo. Zase je o několik koňských délek dál ten Orbán než tyhle, jo. Čili neřekl bych, že to prostě musí být řízený, prostě ta lidská hloupost je taková, jako oni se ty lidi združují nějak sami, tyhle ty hlupáci a navzájem se podporujou. A navíc
je tady taková jedna věc, že ty lidi se vědějí, tušejí, že do takové pozice by se za normálních okolností nikdy nedostali. A jsou schopní prostě volízat podrážky, prostě všecko udělat, vohnout se do nekonečna, prostě, protože vědějí, že taková příležitost se pro ně opakovat nebude. Čili, ale tohle to bohužel je jaksi výsledek té evropské kultury. Jo. Prostě to je, tak to pokleslo, ty kořeny jsou někde jinde, prostě, protože ta Evropa jako sama poklesla v kolenou, sama ztratila tu schopnost se bránit. Pan profesor Piťha kdysi v tom projevu řekl, vždyť oni ty islamisté si nás nemůžou vážit, protože oni jsou schopní obětovat život za tu svoji ideu, ale ty Evropani ne. Jo. Neposlouchá se to dobře, ale cítíte, na co on narazil. Jo. Ta Evropa je prostě tak zhejčkaná a prostě už taková znanicovatělá, že možná to je, prostě ty civilizace přicházejí, odcházejí, možná se s tím nic jako nedá dělat, jo, protože ta vůle tady, když tady vidíte čím dál tím víc párů, prostě, který nechtějí mít děti. Je to tak. No tak to je prostě alfa omega, jo. Oni ty děti, ano, ono to hře, ono to prostě furt s nějakou pozornost, ono to stojí prachy, nikam se nedostanete prostě a tohleto. No tak oni vidějí prostě jenom tuhletu stránku věci, pak se divte, no. Tak, děkuju moc za tuhletu odpověď a jdeme na další dotaz. Hezký den, myslím si. Co by tady Putin dělal, když je Evropa na kolenou? Hospodářsky. Jak toto vnímáte? Já si myslím, že by Evropu napadnout mohl, když chceme bojovat větrníky. Mělo by cenu se bránit, posluchač Petr V. z Olomouce. No to by musel Putin spadnout na hlavu z velký vejšky. Protože ono to je už s tou Ukrajinou, že Putin věděl, že ten Západ nebyl schopný okupovat Afghánistán, nebyl schopný okupovat Irák a někdo bude tvrdit, že Putin s těma pár vojákama, který byli v početní menšině, že každý útok by měl být minimálně trojnásobná až sedminásobná převaha těch útočících a tady to bylo naopak, čili ten záměr Putinu vůbec nebyl napadnout, okupovat Ukrajinu, prostě, ale pouze ty ruskojazyční území. Takže co by pro Boha dělal s náma? Vždyť by se o nás musel starat. Jo? To prostě opravdu smysl nedává. Co dává smysl je, jak si to nárazníkový pásmo, že nechce mít NATO u svých hranic, a v tomu v podstatě dali zapravdu od Břežinskýho přes Kissingera prostě a Gatese a George Friedmana. Všichni politologové, který mají rozum v hlavě, řekli ano, pan Jeffrey Sachs to opakuje prostě neustále a já mu za to moc děkuju, že to říká prostě. Celý ten problém je v tom rozšiřování na to. Každý tomu rozumí. Američani mají svoji Monroeovu doktrínu, prostě kdy řeknou, kdokoliv přijde do celé Jižní Ameriky, tak je náš nepřítel, prostě bereme to jako napadení Spojených států a tady si myslí, jako, že můžou vlíst prostě přímo na hranice Ruska a dělat tam biolaboratoře, prostě to je šílený. Je to taky asi znamení prostě toho úpadku té naší civilizace, protože tadyhle naprostou zásadou je používání dvojího metru, jo, že se prostě na jednu stranu lže a na druhou stranu se povoluje prostě všecko. Čili v této situaci prostě já vidím tu naši společnost jako ve velikém rozkladu. Já jen, než se dostanu k dalšímu dotazu, tak já mám takovej mezidotaz. Určitě hodně lidí vnímá, že se nám tady neustále více a více rozšiřuje cenzura, to ať už v jakékoliv formě. Myslíte si, že spějeme do takové té absolutní totality
A nebo že je to jenom, řekněme, momentální nějaká prostě doba, kdy se tohle zase uvolní. No to záleží na nás. Ten směr, jak říkáte, opravdu směřuje do pekel. A teď jde o nás prostě, jestli ty pekelníky prostě necháme při vesle, anebo prostě jestli se lidi schopějí a řeknou dost. Já si myslím, že ty koincidence jsou, učitelé dostávají méně, zdravotníci jsou na stávku, bytová výstavba klesá, byty se zdražují, zemědělci jsou naštvaní. Řekněte mě, která vrstva společnosti je v pohodě, kromě nějakých těch rentiérů a zaměstnanců bank, jo. Tady jde prostě o to, že bohužel tady není síla, která by sjednotila, která by byla schopná promluvit s těma lidma a opravdu dostat ty lidi do ulic velkou generální stávkou, prostě, která by podle mě to vyřešila. Tadyhle ta opozice se prostě furt hádá mezi sebou, ten nepůjde s komunistama, ten nepůjde s tamtím, protože ten chce zůstat v NATO nebo chce zůstat v Evropské unii, takže ten Fiala se chechtá, že jo, protože se tady furt prostě hádáme mezi sebou a oni zdražujou, utahujou, plukovník Foltýn nám nadává do sviní prostě a Ano. nikdo, říkají, ono by se mělo, ne, co pánové uděláte pro toho, těch řečí už bylo dost, jo, chybějí skutky, já jsem vždycky vzpomínám na toho Karla Havlíčka, který říkal, kéž by se nám to vlastenčení z huby do rukou vraziti ráčilo, jo, Ano. čili opravdu prostě už těch řečí bylo dost a teďka jenom čekám prostě, kdy přeteče ten pohár, prostě protože tohle to je naprosto neuvěřitelný. Ta vláda nemá podporu, nemá důvěru, zadlužuje příšerným způsobem prostě, co dělá ta Černochová, je děsivý, Lipánek, ostuda celé republiky prostě na generace, jo. A další a další zločinci a o tom hradním krasavci prostě radši mluvit nebudu, i když ten vypadá, že ještě možná tolik neškodí, jo, jako ty ostatní, ale Jo. prostě celý je to na draka. Pane Schneidere, já mám pro vás, myslím, takovou trošku pozitivní zprávu. A pro posluchače samozřejmě taky. Já jsem se dneska dozvěděl z německých politických kruhů, že rozpad německý vládnoucí koalice, která teda je, nebo která velice ovlivňuje, že jo, tu Fialovu vládu, tak že je na spadnutí. A protože Německo má obrovský finanční problémy, stejně jako my. V podstatě to špatné všechno, co se děje u nás, tak se děje i tam, akorát mnohonásobně víc, protože je to větší stát, že jo, to je logický. Ale už se mezi sebou hádají, už prostě si tak říkajíc začínají šlapat po krku, ať už je to kvůli pardon, ať už je to kvůli rozpočtu, ať už je to kvůli energetice, ať už je to kvůli jiným věcem. A je možné, že v říjnu by mohlo Německo čekat právě předčasné volby. Co je zajímavé, tak v Německu je opoziční strana AfD, že jo, která je označována za fašistickou, nacistickou, rasistickou a já nevím, co všecko si tady vymyslíme, nebo na co si všecko vzpomeneme, tak. Nicméně ona je v preferencích na druhém místě. A jak si vysvětlujete ten obrovský rozdíl té opozice v tom Německu, že tak je takhle silná a u nás, že je úplně v podstatě jako dá se říct, rozmělněná, jo? Já myslím, ale že v Německu taky procházeli podobnou fází,
Teď se to tam začalo, struktura tam je ta AfD a pak ta Sarah Wagenknecht, čiho, co jsou takový velice profilovaný, silný subjekty, který teďka jim nahánějí hrůzu, vlastně jedna zprava, jedna zleva. A já si myslím, že tady je to otázka času. Jo. Možná, že by nám ten německý případ mohl jít příkladem. Jo. Ale já jsem to četl zrovna, jak teďka vlastně si tam vyčítají, že se tam něco odsouhlasili v tom Bavorsku a že se opřeli o hlasy AfD a oni říkali, no my jsme jenom hlasovali souladně, prostě ani jsme se nedomlouvali a my s nima nespolupracujeme, že jo, furt tam jsou takový ty rezidua toho, to je jako tady s těma komunistama, prostě furt tady mě štvou některý lidi, že jo, pane bože, tady těch komunistů a bývalých komunistů je a oni furt, někdo to furt bere do huby a bere to jako argument. Já prostě, já jsem zvyklý, jako z těch chartovních dob, tam jsme prostě, se k nám propadli některý komunisti, který kdysi byli ve funkcích, byli znalí prostě obrovských světový politiky a pak najednou prostě spadli do těch kotelen a byla s nima zajímavá řeč, no teďka něco podobného třeba s tím Pepikem Skálou, že rozumím, nacházím řeč a prostě mám pocit, že ty lidi, víte, který jako furt si tohleto berou do huby, takže vlastně bojují ze svojí vlastní minulostí, jo? Že nenávidějí svoji vlastní minulost. Když to, já jsem si to s těma bolševikama snažil vyřídit jako za bolševika, kdy to nebylo jednoduchý, ale prostě tak jsme se učili jako říkat něco na plnou hubu. Samozřejmě člověk nemohl říkat jako úplně vo všem, musel šetřit síly, aby prostě to, co řekne, aby ustál, že jo? Čili taky jsme šetřili dechem, což je taky důležitý. Jo. No a teďka prostě já nemám žádný mindráky z toho prostě bavit se s kýmkoliv. Jo. Ale tohle to je velký problém. Ty lidi, jak říkal Rudolf Batěk, chcete-li se rozloučit se svojí vlastní minulostí, udělejte to důstojně. Je to přece jenom vaše vlastní minulost. Jo. To těm lidem prostě chybí teďka, takže já doufám, že to překonáme a že ty lidi začnou koukat trošku dopředu, jak říká ten Michal Semín s Ilonkou Švihlíkovou a s Petrem Drulákem, říkají, no my si jako o spoustě věcí myslíme, každý něco jiného, ale teďka je potřeba nejdřív to hřiště prostě udržet, nalajnovat a pak si to rozdáme. Dobře, pojďme k dalšímu dotazu. Jak se, pánové, stavíte k tomu, že některé státy chtějí zavést povinnou či částečnou vojenskou základní službu? Asi by to chlapcům v lodičkách prospělo, ale nevysílá to ten jasný signál, o kterém jste mluvili, že se něco děje? Není to salámová metoda, posluchačka Jana. Může být. Ale víte, ona ta vojna jako historicky měla velký sociální dopad, o kterém se moc nemluví, že tam se ty kucí z bohatých, z chudých rodin potkali, museli se naučit nějak spolu vyjít a mělo to prostě určitý, formovalo je to do budoucnosti. Potom druhá věc, my jsme kdysi s Jirkou Komorou jsem, když ještě šéfoval protidrogovce, tak jsme přemýšleli prostě o té prevenci a došli jsme k tomu, že by bylo dobrý obnovit svazarm, že by ty mladí lidi místo toho, aby se poflakovali prostě někde a brali drogy, takže by se učili prostě kinologii, plachtění a motorismus a já nevím, co všecko v tom svazarmu bylo. Čili ono má to, pokrývá to prostě přirozený potřeby spousty těch kluků, ze kterých by nebyly ty mouční červy, ale že by si šáhli. A navíc, kdyby byli ve styku s těma veteránama, který by jim řekli, že to je jako hezký, ale občas se člověk octne na špatné straně té zbraně, jo? A že to není taková sranda, že by to pomohlo i jako k určitému vyzrání. Takže jako samotný fakt té vojenské služby, já se přiznám, já jsem byl pětkrát u odvodu, než jsem dostal modrou knížku, protože jsem tenkrát jako nechtěl přísahat věrnost socialistické
republice, ale když se to otočilo, tak jsem šel jaksi do ozbrojených sborů, to jsem jako problém neměl, že jo. Pak se to teda trošku jako všecko, teďka bych trošku váhal být v takovém věku toho člověka, který by podlíhal tomu odvodu, ale obecně si myslím, že, jako, že to není úplně strašák, jo. Na druhou stranu rozumím, v který době se to o tom začíná mluvit, je strašně důležitý. Jo. A tady ten vykřičník i otazník, mnoho otazníků je velice na místě. To je každopádně. Tak já na to taky odpovím velice jednoduše. Já jsem proto, aby byla zavedena vojenská služba aspoň na rok. Já si myslím, že by to k ničemu neuškodilo. Základní znalosti používat zbraň, základní znalosti prostě i nějaký ten výcvik v tom poslouchat autoritu nadřízenýho a podobně v době krize, v době stresu, teď myslím v době nějakého ohrožení nebo nedej bože války, tak není na škodu, takže já jako v tom opravdu nevidím zas až tak nic špatného. Jestli je to teďkon účelovka nebo není, těžko říct, každopádně, ve Švýcarsku, když se člověk narodí, tak už mu tam cpou do té postýlky zbraň, protože ve Švýcarsku je každej braně povinnej. Každej. Jo? Tak já nevím, proč by to nemohlo být i u nás. Pane Schneidere, já bych si dovolil ještě poslední dotaz, jestli dovolíte, protože ten je strašně zajímavý. Dobrý večer. Pane Schneidere, jaký máte názor na tehdejší směřování Simona Peréze? A druhá otázka, proč Soros podporoval propalestinské demonstrace v Emerice? Jinak, jako neutrální a nezúčastněný si vážím postoje k současné situaci Jana Kavana i vás, že o tom mluvíte otevřeně. Metan Jahuje považuji za zločince. Zdravím, Petr S. Je to hrozně složitý téma. Ano, Šimon Peres to byl strašně zajímavá figura. Jitzhak Rabin taky. Navíc je hrozně zajímavý sledovat, pokud se dopustí veřejných výstupů bývalí ředitelé zpravodajských služeb. Mimochodem tady můžu doporučit, velice doporučit film, je to dokument, jmenuje se Gatekeepers. Aha. A je to dokonce někde ke stažení s českýma titulkama, protože tam se mluví anglicky a hebrejsky, takže je potřeba ty český titulky. A jsou to rozhovory se 6 bývalými řediteli té vnitřní služby Shin Bet. Ze 6. A opravdu to byly jestřáby, jo. A všech 6 se dohodlo na tom, že prostě zkusili jsme to s těma palestincema silou, když to nešlo, tak jsme přitlačili a nezbývá, než s nima jednat. A ten jeden říká, i kdyby nám měli jenom nadávat. Jo. Či to jsou lidi, jejich životní profesní zkušenosti jsou neporovnatelné s tím, s těma, co prostě o tom si třepějí huby a potom povídají. Prostě je tam obrovská síla, jenomže ono dělat mír je strašně těžký, budovat důvěru mezi lidmi je strašně těžký, pak přijde jeden kreten a máte to prostě celý zkažit. O tom jsou celý dějiny prostě, jo. Takže takhle. Co je důležitý předávat, je ta naděje, která je a v podstatě i to vědomí, že není jiný cesty, důstojný cesty pro lidskou bytost, prostě než usilovat o mír. No, takhle to řeknu. Ještě tam byl ten druhý dotaz a ten se týkal Soros a podpora, jeho podpora pro palestinských demonstrací v Americe. No, jestli se říká, že Židi jsou jako nadaný,
tak jsou nadaný v dobrým, ale i ve špatným. Čili když se dá, jako ty zločinci, to máte v té americké historii, že jo, Bugsy Siegel a další, byli výjimeční prostě. Když to byli parchanti, tak nebyli průměrní parchanti, byli to velký parchanti. Soros je finanční spekulant, nesmí se zapomínat na to, tenkrát, jak si pohrál s tou Librou. V normální zemi by prostě za něco takového seděl, protože to byl klasický insider trading, zneužití informací a tak dál. Čili to je člověk, který má, jeho činnost má kriminální charakter, ale jeho dosah, jeho působnosti je prostě úděsný. Takhle, některé jeho aktivity můžou mít pozitivní nasměrování, to asi jo, tímhle se většina těch lidí kreje, čili nějaký ty vzdělávací aktivity a tak dál. Jenomže ono to není zadarmo, on si tím prostě dělá ty sítě, podobně jako ten turecký, tuším se jmenuje Gülen, který vlastně takto punktoval proti Erdoánovi a Rusové mu tenkrát pomohli, to bylo tuším 2016, ten půjč, jak tam dělali proti Erdoánovi. Tak ten člověk pracuje podobným způsobem jako Soros, to znamená, má takový ty vzdělávací charitativní sítě, mimochodem stejným způsobem dělá Hamas, že jo? Ten má prostě obrovské aktivity v vzdělávací, sociální, zdravotní, no a pak tam má taky to ozbrojené křídlo, že jo? Čili oni, všichni tyhle ty lidi potřebují hromadu takových aktivit, který některý jsou opravdu těžko jako rozporovatelný, jo? Ale pak, když se na to podíváte v kontextu, tak to prostě dává dohromady, ten mix dává dohromady určitou velmi promyšlenou kompozici a já nevím, o co mu jde, jako jestli chce mít ještě víc peněz nebo ještě víc moci, prostě to už je spíš taková nějaká porucha osobnosti prostě u takových lidí. No. Tak, pane Schneider, já vám moc děkuji za strašně hezký rozhovor dneska. Děkuji za pozvání. Za ty 2 hodiny. Já určitě, pokud dovolíte, tak bych s vámi udělal velmi rád v budoucnu i další rozhovory a nezbývá mi tedy, než se s vámi rozloučit a popřát vám pěkný dobrý večer, pěknou dobrou noc a užijte si tedy zbytek toho léta teďkon. Ještě. Děkuju a dovolím si přes paní Soňu vyřídit Vladimírovi pozdrav a přání, pokud možno, aby to mělo lepší průběh. Dobře, děkuji. Děkuji moc. Děkujeme moc. Pane Schneider, mějte se hezky a naslyšenou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to byl pan Jan Schneider. Mně nezbývá, než se s vámi rozloučit, poděkovat vám za pozornost a zítra od 19 hodin se budu s vámi těšit opět na slyšenou. Budu mít jako hosta ve vysílání paní učitelku ze základní školy, kterou už z vysílání znáte, Míšu Kubátovou, která vám samozřejmě poskytne opět velice zajímavé, ale ne zrovna dvakrát veselé informace týkající se nejen našeho školství. Vážení a milí posluchači, pěknou dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.